Takže rád bych tímto poděkoval Fordu, že od roku 2006 nainstalují filtry před rampou. Byl jsem před rozhodnutím podruhé kupovat stříkovače, mezi námi je to asi 12 000. Takže jsem si provizorně namontoval filtr, který už je v koši, obyčejný před rampu. Ten se ale neosvědčil, protože plast je příliš měkký a stahovací pásky ho zdeformovaly. Takže ten jsem už vyhodil, nicméně za 35 korun službu udělal. A momentálně tam mám namontovaný trošku jiný palivový filtr od firmy Kamoka. Ten už jsem teda namontoval pořádně i s odhlučněním proti plastu. Samolepící čtverečky a SK paska, elektrikářská. Ale vypadá to bude jak, ale účel to bude plnit. No, největší jebačka byla sundat ty hadičky tady z toho prostoru. A to bylo papu. To bylo papu. Jo, tady toto. No. Tady to celkem jde, protože tu je pěkný přístup. No, namontovanou, nikde to nekape. Takže doufám, že na stříkovačích to auto už dojezdí.